vás vítám u dalšího nakupovacího videa, tentokrát tady budu mluvit o těchto knížkách, které jsem některý koupila přes e-shop, některý osobně, některý v levných knihách a podobně a podobně. Je tady spoustu různých kupiček, tak jdem na to. Úplně první knížku, kterou vám tady ukážu, tak není úplně tak pro mě, ale třeba někdy přečtu. Je to tady tahle knížka Little Star, je to anglická knížka, je pro Michala, našla jsem ji v levných knihách a já jsem právě mu chtěla koupit nějakou anglickou knížku, protože on moc rád mluví anglicky, hodně mu to jde, ale bohužel nemá tak nějak s kým, tak aby na to nezapomněl, tak jsem si říkala, že mu budu kupovat anglickou literaturu. Myslím si, že teda jako moc nepokročil, ale už je do ní začtený a líbí se mu to. Tady tenhle spisovatel totiž napsal knížku, kterou jsme viděli my sfilmovanou a ten film se nám tehdy hrozně moc líbil. Já to tady když tak semka hodím, ale tahle knížka není bohužel v češtině. Je to škoda, protože mě se docela dost líbí ten obsah v ní. Spisovatel je teda Švéd, což mě vždycky zaujme hnedka. A půjde tady o chlapka, který byl dřív zpěvák, ale už mu to tak nějak jako ta kariéra moc nejde. No a jde po lese a v dáli uvidí takový jako bílý sáček, tak k němu přijde a zjistí, že v tom sáčku je ukrytý miminko. Takže on tady tohle miminko vezme a začne ho vychovávat, tedy holčičku, jak vidíte tady na obrázku. Co takhle jako napsali někde vzadu nebo vepředu, já už nevím, takže tady tahle malá hvězda mu má přivodit noční můry. A fakt mě štve, že to není v češtině, já doufám, že se to někdy přeloží. Je to jako škoda, ale co nadělám, když tak mě bude přečítat někdy Michal, no. Potom tady mám Evžena Onegina, je to od nakladatelství Garamond a mně se strašně líbí tady ty jejich obálky. Já si myslím, že víte celkem, co se tady v téhle knížce může ukrývat, protože na školách jsme se to učili, ale půjde tady teda o 19. století a o lidi tedy v tomhle století. Půjde tady o nějakou nešťastnou lásku a co jsem takhle četla v komentářích na databázi knih, tak tam někdo psal, že při čtení téhle knížky měl pocit, že si půjde otřískat hlavu o stěnu. Tak mě zajímá, jestli to budu mít taky tak, anebo se mi to bude líbit. Tak jsem na to fakt moc zvědavá. Z levných knih tady mám poslední knížku a to je Jako zabít ptáčka. Já jsem se dlouho rozhodovala, jestli tuhle knížku mám pořídit, protože spoustu lidí říká, že to je super knížka, spoustu zase, že jako nic moc. Takže já jsem zvědavá, k jaké skupině já se přiřadím, až tady tuhle knížku přečtu. Kdybych tady v téhle knížce se bude odehrávat v Americe v době hospodářské krize, kde bude mladý černoch obviněn ze znásilnění bílé dívky. Kniha ale nemá být úplně o rasismu, v což jako teda doufám. Přijde mně, že se to v mnohých případech hrozně přehání. Ano, samozřejmě vím, že v různých koutech světa je to ještě hodně špatný, ale jako tady toho už se nějak nechci dál pouštět teďka. A co mě tam teda jako hodně zaujalo, tak to bylo to, že tenhle příběh je vyprávěný osmiletou holčičkou. U nás na vesnici se vyklizela knihovna, takže jsem si tam našla pár kousků, něco jsem si tam vybrala sama, něco mi tam vnutila teta, že to je prý jako hodně dobrý a potom jste mi psali, že jsem fakt vybrala dobře. Takže jsou to tady tyhle ty 3 knížky. Nejsou teda v moc dobrým stavu, ale mě to vůbec nevadí. Jako první si vezmu tady tuhle knížku, která tu vazbu už má teda fakt jako hodně špatnou, nebo spíš přebal. Ta knížka vevnitř jako vypadá celkem fajn. Není nějak extra špinavá, takže jako dobrý. A nebo není nějak jako extra seřetá, vůně je příjemná. Co jsem viděla, tak tady je i dokonce mapa takhle Říma, což jako mně přijde hodně zajímavý, takže už asi víte, kde se tady ta knížka bude odehrávat. Jde o knížku tady s tímhle zajímavým názvem, který fakt číst radši nebudu. Poprvé vyšla teda v roce 1896. Tenhle příběh se má odehrávat teda ve starém Římě. Půjde tady o životy císařů, ale i otroků, což mě vždycky hrozně baví. Já nevím, jestli jste třeba viděli seriál Řím, se jmenoval, myslím přesně. Ten byl hodně dobrý, ten se mě strašně líbil. Má tady být teda hodně počátek křesťanství. A teď na tuhle knížku se fakt jako dost těším, akorát se bojím, že mě bude strašně dlouho trvat, než ji přečtu, protože já se teďka knížkám moc nedostanu. Takže třeba někdy, až na to bude víc času, bych si ji radši přečetla, abych ji četla tak nějak jako rychleji v kuse a ne strašně rozkouskovaně, abych z toho něco měla. A mám tady další knížku a to je Emil Zola a zabiják. Tohle je teda knížka ze 7dílné série, takže doufám, že nevadí, že budu číst jenom tady tohle, protože mě zatím ostatní nějak nelákají a vím, že zabijáka si chci přečíst už od střední a nikdy jsem se k tomu nějak nedostala, tak teď doufám, že to přijde nějak jako řada. Má tady příběh opilce a pradleny, se kterou žijí na hromádce. A tady tenhle opilec právě z téhle pradleny tahá jenom a jenom peníze. Jednoho dne ale od něho konečně uteče a otevřou se jí nové cesty k lepšímu žití. Prý to není moc veselý čtení, je to docela smutná knížka, ale mě tady tyhle melancholické knížky a příběhy lákají o dost víc než nějaký love story, takže se na to fakt dost těším. Úplně na první pohled mě tam zaujala tahle knížka, což je Dětství v ohni. Je to od nakladatelství Naše vojsko, což se mě od toho nakladatelství líbí docela dost knížek.
A právě je to knížka z roku 1978 a co jsem takhle četla na databázi knih, taky moc lidí nečetlo, což mě docela překvapilo. Bude tady o Sovětský svaz a právě příběhy se budou týkat různých partizanů a partizánek právě v dětství a dál. Už na to jsem fakt jako dost zvědavá, protože jak můžete vidět, tak jsou i nějaký ilustrace, je to psaný tady takovouhle formou. Tak jako dost se mi to líbí. To by mě mrzelo, kdybyste se pro ně někdo nadchli a už se nedala sehnat a já jsem to nezjišťovala, jestli se dá sehnat. Takže jestli vás zaujme, tak vám držím pěstí, protože já takhle už zháním 2 knížky, což je Tanec s draky. A prostě tady tohle vydání já už nikdy nemůžu sehnat a když je taky strašně drahý. A já fakt nevím, jestli za to ty peníze dávat chci. A potom ty fantastická zvířata, kterých to přesně tady tyhle a taky nejdou už sehnat. A nebo za víc než 1000, což je prostě šílené. Pak tady mám knížku, o které jsem strašně dlouho přemýšlela, jestli si ji mám pořídit nebo ne, ale pak když jsem zjistila, že hlavní hrdinka nebo jedna z hlavních hrdinek se jmenuje Ester, tak jsem neváhala a tu knížku jsem pořídila a jedná se tady o příběhy z vesmíru. Hodně lidí z vás bude tady o téhle knížce už vědět, protože ji napsala holčina, která je na Instagramu hrozně vyhledávaná, milovaná a všemi opěvovaná. Teďka možná to vypadá, že jako já to takhle necítím. Jako já už jsem asi možná vyrostla trochu z toho být do někoho tak strašně zakoukaná přes internet. To se teda jako netýká herců, protože to u mě jako jede dál, ale takových jako lidí, se kterými se dá komunikovat přes internet, tak už v dnešní době nejsou tak nadšená, jak tomu bývalo u mě dřív. A jsem už za to ráda, protože potom jsem byla třeba zklamaná, když něco na někoho prasklo a tak, teďka prostě to beru, takže jsou to jenom lidi a opravdu jsou to jenom lidi. Mně se teda ale strašně líbí, jak ona je vynalézavá, co všechno vyrábí, co dělá prostě teďka pro toho svého klučíka, který se jí narodí. A vždycky si říkám, proč mě sakra tohle nenapadne vyrobit, protože já si myslím, že ruce na to šikovný mám, ale já většinou nemám ten nápad, což mě docela mrzí, no. Proč jsem přemýšlela, jestli tuhle knížku budu pořizovat nebo nepořizovat, vám tady teďka říkat nebudu, protože už jsem ji přečetla a tohle spíš chci říkat v tom videu až v přečtenu. Takže teďka vám jenom řeknu, že ta knížka je opravdu pro velký i malý. Myslím si, že je super ji číst menším dětem a vysvětlit jim skrz tuhle knížku různé věci. Dospělí už určitě spoustu těchto věcí vědí, ale není špatný si to připomenout. Já mám strašně nutkání vám to říct už teďka, ale opravdu to chci nechat až na potom. Abych jenom řekla, co v téhle knížce vůbec je, tak tady půjde o příběh Luny a Esterky a tady tyhle dvě se neseznámí přímo na naší zemi, protože Esterka je z vesmíru. Ten příběh je fakt nádherný a o tom teda až někdy jindy. Mám tady poslední knížku, ne úplně tak knížku, protože je to kuchařka. Tady pro tuhle kuchařku já jsem si šla teda přímo osobně si ji koupit, když měla Ivča právě autogramiádu v Brně, takže jsem ji viděla osobně. Je stejně hezká jak na Instagramu, no. Tahle kuchařka je teda celkem těžká, je vevníř fakt nádherná, Ivča si tohle všechno dělala sama. Já už jsem jeden recept dokonce vyzkoušela, což bylo kuře, který se peče bez ničeho jen tak v troubě na té mřížce, což jsem vždycky chtěla vyzkoušet a jsem ráda, že už jsem to vyzkoušela a je fakt boží. Já doufám, že co nejdřív vyzkouším další recepty, Michal už tam má záložky, které recepty chce vyzkoušet. Já určitě chci zkusit líčka a podle ní svíčkovou a je tam fakt spoustu i dobrůtek, který budu zkoušet, takže na to se hrozně těším. Tady tahle kuchařka je teda focená s tý kočičkou Mindičkou, která bohužel už tady mezi náma není, což mi je fakt hrozně líto. Já když jsem se to tehdy dozvěděla, tak jsem se normálně i rozbrečela. A hlavně Ivče dávala vlastně poslední fotku s ní na Instagram a napsala tam, že vlastně Mindička umřela 11.11. ráno kolem 5. a naše Ester se narodila 11.11. ráno kolem 5. a fakt jako mě úplně zamrazilo. Protože věřím na takovýto převtělování, i když tam to nebylo přesně na minutu, ale kdo ví, že jo. Proto možná naše Esterka tak docela ráda spí. Já teďka doufám, že to nikdo nechápe jako černý humor, tohle určitě černý humor jako nemá být, ale prostě je mi to líto, no. Ivče má teda i blog a Instagram, určitě se na ní podívejte, protože si myslím, že je hodně inspirativní, dokonce vaří i ve snídani s novou, což mě docela překvapilo. A pro tuhle knížku jsem si šla už fakt s obřím břichem a bylo hrozný vedro. Já jsem byla v kavárně, ve které se skoro nedalo dýchat a bylo tam fakt jako spoustu dobrých lidí, kteří mě pouštěli přes sebe, takže jestli se na to někdo dívá, což si myslím, že určitě ne, tak moc děkuju dodatečně. A tohle je poslední knížka teda tady z téhle kupičky. Já doufám, že jsem vás třeba inspirovala k nějaké knížce, kterou si budete chtít pořídit. Doufám, že když si ji budete chtít pořídit, tak ji někde ještě seženete, protože já tu mám fakt poslední dobou smůlu a jsem prostě hloupá, no. Ty knížky jsem si měla koupit hnedka, co jsem mi chtěla. Takže zase příště. Ahoj! Martě mě říkala, že nemám ukazovat
Co tam je za knížky, je to zajímavější. Ahoj. Ahoj, vás vítám u dalšího nakupovacího videa, tentokrát jdeme na to. Potom tady mám Evžena. Ujalo to, že tady tahle knížka je... A právě o některé... Teď, ty vole. Idiot. To spadlo. Chápeš to? Jo. Jo. A můžeš to vypnout.